Ranní vstávání. Pro mě to nebyl takový problém. Já jsem zaprvé bydlel těsně u vozovny v Koblisích, takže jsem chodil 10 minut pěšky. Takže jsem si mohl na rozdíl od jiných třeba přispat, ale je to otázka zvyku. Takže mě to nedělalo problém vstávat ve 3, ve 4, ale na druhou stranu zase se člověk naučil, že jsem mezi šejdrem přišel domů v 9 hodin ráno, praštil jsem sebou a spal jsem. Takže jako to bylo takový druhý plus tohohle zaměstnání, že člověk opravdu využil každý chvilky, kdy si mohl odfrknout, usnout, to se dařilo. Služba řidiče před příchodem prvních té trojek, no, byla to řehole, otevřený vozy, řídilo se ve stoje, obě ruce zaměstnaný a v létě horko, dalo se větrat, v zimě zase zima, topit se nedalo, bylo to bez topení. Bylo to sice krásný, ale krušný. Ale vzpomínám si na tu dobu hrozně rád. Při nástupu na vůz samozřejmě byly určité povinnosti, které člověk musel a ve vlastním zájmu je rád udělal, to znamená zkontrolovat všechno, písek, který zejména při kluzký koleji je důležitý kvůli bezpečnosti, brzdy zkontrolovat, magnety, jestli padají, světla, blinkry. A k tomu dneska ještě samozřejmě je nutné řádné nakodování palubního počítače kvůli zobrazování se soupravy na dispečinku v systému řízení. Trojky během svého působení v Praze, ať to vemem, jak to vemem, je to 50 let, postupně procházely modernizací jednak stanoviště řidiče, ať teda vezmem ty prvopočátky, půlný čelní skla a stěrače s ostřikovačem a tak dále, tak ovládací prvky a řadou změn prošel i prostor pro cestující, ať to byly zadržovací tyče, odbavovací strojky, a topení a tak dále.
Pro mě úžasný pocit je, když vím, že za sebou mám 100, 150 lidí a bezpečně a pohodlně je dovezu, kam potřebujou. Cítíš takový pocit, jo, teď vás vezu do práce, do divadla, na kulturu. Cítíš se dobře? Spojovací. Příští zastávka, Měšská Luta. Vývoj se samozřejmě dotkl i odbavování cestujících. V prvopočátku řidič průvodčí, posléze se objevily na prvních vozech kasičky, kam lidi házeli peníze, brali jízdenky. Ty vystřídali od 74. roku s otevřením metra mechanické znehodnocovače a v dnešní době už samozřejmě jsou nahrazeny elektronickými znehodnocovači nebo označovači jízdenek. Když jsem začínal svou kariéru dopravních podniků, tak samozřejmě po Praze jezdili starý dvounápravový vozy, nějaká T1, už i T3. Protože metro nebylo, tak tramvaje hlavně v centru byly přeplněný. Všecko se to muselo odvozit tramvajem a autobusy spíš okrajově. A byly to ale krásné doby. Protože ty přeplnění tramvaje pro nás, hlavně mladí řidiče, jako jsem byl já v té době, přinášely i příjemné zážitky, když se vám tam těma lítrčkama natlačila, samozřejmě neumyslně, mladá pěkná dívka, tak to bylo pěkný zpestření jízdy. Při výstavbě metra si maně vzpomínám například na Václaváku, co to obnášelo po obou stranách mezi Můstkem a Jindřiškou. Byly hluboký výkopy, provizorní most a to zahájení metra samozřejmě přineslo velikánskou úlevu. Ten dvounápravový vozy zmizely, jezdilo se už jenom s T1, posléze jenom s T3. Když ty trojky v Praze začínaly, tak samozřejmě posádku tvořil řidič průvodčí, jezdilo se solo, posléze se začaly spojovat, což byla výhoda zejména pro posádku, protože už ve třech se dalo na koneční popovídat a byla legrace. Dneska řidič sám všecko si hlídá, s nikým v podstatě si nemůže prohodit pár slov, krom koneční. Samozřejmě zpřahování T3 přinášelo i pro řidiče hlavně určitá negativa, například výhled podle vozu, původně malá zrcátka, dneska vystřídali hrazdy, jízda přes výhybky, protože ten přechod byl poměrně rychlý a technicky se to nestíhalo, že jo? Tak často docházelo k podhozům, výhybky druhým vozem, zejména přinášela po jízdy, takže povinností řidiče nebo doporučením pro řidiče byla jízda hlavně druhým vozem přes kontakt bez odběru. Újezd a jízda k Národnímu divadlu na Most Legií, to i pro mě byl teda zážitek, protože jako třeba po ránu, když vycházelo slunce a teď vlastně z té Vítězný se ten pohled na Vltavu otevře a osvícený ze zhora Národní divadlo, to bylo paráda. To se nedá zapomenout. A ono i obráceně, když člověk od Národního divadla se rozjel na Most a teď viděl Petřín, že jo, a to jsou takový krásný pohledy. A nebo z Klárova, když člověk jel a teď viděl Hrad před sebou, že jo, ale to Hrádek, ty zahrady pod Hradem,
to jsou krásné místa. Lidi byli jiní. Já nezapomenu třeba na nočních. Jezdili stálí štamgasti většinou. A bylo takovým nepsaným pravidlem, že pekaři šli z práce a přinesli teplý čerstvý pečivo. Tiskaři z tiskáren štos novin, aktuálních denní, že jo. To dneska už bohužel není. Spartakiáda, to je kapitola sama o sobě. Ty výkony, já nevím, to si těžko člověk dokáže představit, jo. Protože stadion, kapacita 200 000 lidí, takže vlastně se naváželo z obou stran, jak tramvaje, tak trolejbusy, autobusy. Neuvěřitelné. Jak to bylo skoordinované všecko, aby ty cvičenci nikde nečekali, aby v určenou hodinu přišli na stanici a přijeli jim vlak, jo. To všecko se dařilo. Byť interval mezi těma vlakama, který odjížděli v tom největším nároku, hlavně při odvozu, že jo, byl, já nevím, jestli 40 vteřin. A nepamatuju se, že by byl nějaký v téhle oblasti, nějaký malér, který by to narušil nějak moc, jo. To se krásně zvládalo. Vezmu-li jednu z nejrušnějších křižovatek v Praze, co se tramvajového provozu týče, Anděl, tak ta byla už před zprovozněním metra hodně rušná. Toto zůstalo, ať je to množství tramvají, které tam projedou ve všech směrech, anebo množství cestujících, tak je opravdu jedna z nejrušnějších v Praze. Málo kdo ví, že pár desítek metrů nad Andělem po Plzeňské stávala světoznámá továrna Tatra Smíchov, dříve Ringhofer, kde se od konce 19. století v podstatě vyráběly všechny tramvaje až po té trojky. A mezi náma řidičema se traduje, že každá třetí tramvaj na světě byla vyrobená v Tatře Smíchov. Já jsem si vždycky zakládal na čistém skle. To bylo moje, takže jsem chodil dostatečně včas a sklo jsem si vždycky umýval. Jenom takovou zajímavost, jak se mi to vyplatilo. Na 17. mi nastoupili Němci a chtěli k veledržnímu paláci do hotelu. A ten jeden si přes to čelní sklo čistý kamerou natáčel průběh trati, že jo. A když u veledržního vystupovali, tak mi hodil něco na panel. Ona to byla stříbrná desetimarka, vydaná k olympiádě v Mnichově. Mám jít do dneška skovanou. Rád bych se zmínil i o střídání řidičů, který v podstatě probíhá na trati. A při tom střídání samozřejmě řidič řekne ten raní, co je nového, co se stalo, kde je jaký problém, anebo naopak to je nejlepší, že se nic neděje, všechno v klidu. A takovou stavovskou ctí každého řidiče na střídání přijet včas bylo tedy. A to si myslím i dneska platí taky. Tramvaje po Praze jezdí 24 hodin denně a samozřejmě i práce nebo činnost v zázemí, zabezpečení jejich bezporchového a bezpečného provozu musí probíhat non-stop. Tady jsme na zrychlovači, očistíme palce, který vlastně spínají jednotlivý stupně jízdy. Kontrola upevnění brzdiče a kontrola čepů kolové brzdy. Písek. Dobrý.
život člověka naučil, nebo zkušenosti člověka naučili, že se vyplatí si v nějakých kritických místech nebo při hodně špatný koleji, začínající déšť, posmrkaná kolej nebo asfaltéři, když dělali u kolejí. To všechno byly místa, které potenciálně mohly klouzat. Takže se vyplatilo mírně si přisypat. Je pravda, že dneska to ty vozy umí sami. Byly doby, kdy na konečný se člověk naběhal s plechovkou, aby doplnil, protože ty T3 jako teda neměly nějaké omezení, takže když to člověk otevřel naplno pákou, tak to taky vysypal dost. Konečný oblíbený, ať to byl Bráník nebo Ďáblice, kde byl krásný bufáč, když tam teda bohužel chodilo spousta takových somráků v uvozovkách, ale člověk si tam dal v klidu kafe, nějaký kousek dortu nebo salámu. Odjezd z Konečné za jednu minutu. Se nebude stýskat. Mě vždycky fascinovalo, jak ta tramvaj funguje, i když nejsem technický typ, takže jako principiálně vím jenom, že ty první té trojky s odporovou regulací, že to chtělo svoje. Člověk musel mít citlivou nohu, dneska ty RPčka, tam už tolik na tom nezáleží. Takže mě osobně se po té trojkách klasických se zrychlovačem bude stýskat. Já si rád vzpomínám na jednoduché lítačky u kabiny řidiče, které mě umožnili bezprostřední kontakt s cestujícíma. Posléze byly vystřídány zavíracími kabinami. Někomu to vyhovuje, já bych radši stále byl v kontaktu s cestujícím. Rád jsem, když se na mě někdo obrátí s dotazem, abych si mohl otevřít a prohodit pár slov. S poslední T3, která odejde, bych se rozloučil zřejmě pláčem, protože já k T3 mám takový vztah, že to je tramvaj, která byla nadčasová. Ať interiér, tak vnější vzhled, systém ovládání, komfort pro cestující. Já nevím, pro mě to je tramvaj super.
Kdybych tý té trojice, kterýkoliv, nebo i tý poslední, která bude odjíždět, mohl něco říct, tak bych jenom řekl, miloval jsem tě a miluju tě.